Večerní část programu odstartovala regionální hudební skupina Mother's Angels. Ta pro diváky přinesla všeho chuť v podobě nových i starších písniček. My se teďka chystáme na natáčení desky, takže tohle je v podstatě předposlední koncert, tak si užívám, že si to ještě jako dáme venku a že je to fajn. I tentokrát měla akce charitativní charakter s cílem pomoci pětileté Šárince. Ta trpí závažnou zrakovou vadou a opožděným psychomotorickým vývojem. Všechno, co jde nad provozní náklady festivalu, tak věnujeme malé Šárince Janzové. Ta zrovna potřebuje chodítko, aby zvládla dobře se naučit chodit. Rodiče Šárky, kteří byli v den konání festivalu s dcerkou v lázních, zastoupila Šárčina teta. Já si myslím, že tohle je úplně něco úžasného, co vymysleli, a já jsem z toho úplně nadšená a jsem moc ráda, že jsem tady mohla být. Letos na diváky čekal obměněný areál se širší nabídkou občerstvení. Další novinkou byly jednorázové kelímky. Ty vzešly z prvního ročníku participativního rozpočtu. Vidíme na všech festivalech a akcích kulturních, že jsou tam jednorázové plastové kelímky, které se pak různě válí kolem, všude se vyhazují. Není to úplně vončo, to jsme tady přesně nechtěli, proto jsme zvolili tenhle ten projekt a přihlásili jsme se s těmi kelímky, které jsou vratné, ekologičtější. Pódium opanovala také kapela složená z absolventů místního gymnázia Potato Pancakes. Bye bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you. Po 6 letech na něčem takhle velkým a nikdy jsme takhle show nezažili a hlavně fanouškům děkujem, protože jsou naši kamarádi všechno a dík patří jim hlavně fanouškům. Hudebníci nám prozradili, jak prožívají závěr léta. Byl jsem na vodě s dcerkou a to bylo úžasný, takže to byly moje dozvuky léta, jakože na řece, na raftu, pohodička, tak to jsou moje dozvuky léta. A za chvíli budu státnicovat, tak dozvuky léta pro mě nejsou úplně veselý teďka, ale jinak. Teď mám spojený, když řeknete dozvuky léta, tak si spojím tuhle akci. Kapela Valda Gang přivedla příchozí do Varu svým bohatým repertoárem. Myslíte, ten playlist, co hrajeme 8 let furt stejnej? Tak to 8 let furt stejnej, no. Zaplněné hlediště si mohlo ještě vychutnat domácí uskupení 375 metrů nad mořem.